Dobrý den, dneska začneme další ucelenou kapitolu práce, výkon, energie. To jsou veličiny, o kterých jste už slyšeli a dneska to pojmeme z hlediska mechaniky. Takže první kapitola, které se budeme věnovat, je mechanická práce. Teď na začátku tam ten přívlastek mechanická nechám, ale kdykoliv teď už budeme o práci mluvit, máme na mysli mechanickou práci. Vy ten pojem práce znáte, ne vždycky pojem práce je totožný s prací mechanickou. Abyste v mechanice vykonali práci, musíte splnit dvě podmínky. Jednak na to těleso musí působit síla, a druhá podmínka, vlivem té síly musí změnit těleso svoji polohu. Takže ještě jednou, působící síla a změna polohy. Takže když si představíte, že si stoupnete a vezmete do náruči slečnu či 50-kilový pytel a budete držet, tak z hlediska mechaniky práci nekonáte, protože těleso nemění svoji polohu. Jakmile uděláte pohyb nahoru nebo do strany, okamžitě práci konáte, protože se mění poloha toho tělesa. Takže to, co jsme si řekli, teď převedeme do slov fyziky. Takže práce jako veličina se značí dvojité V. A řekli jsme dvě podmínky. Působící síla, která působí po určité dráze. Takže to, co bylo slovně řečeno, zapisujeme do definičního vztahu síla krát dráha nebo síla krát posunutí. Takže ještě jednou, kdybychom definovali mechanickou práci, tak práce je dána součinem působící síly a dráhy, po které se těleso posune. Práce je skalární veličina, to znamená jednoznačně určena pouze velikostí. Odvodíme jednotku. Asi si vzpomenete, protože o práci jste už slyšeli, že jednotkou je jeden joule, což je zase samozřejmě jednotka odvozená. A vy víte, že odvozené jednotky jsou zakuklené jednotky základní v nějakém součinu nebo podílu. Když se podíváme na definiční vztah, tak jsme schopni tu jednotku odvodit. Za sílu dosadíte její jednotku, tedy newton, dráha jednotkou je metr. Takže v téhle fázi vidíte, že jeden joule je newton krát metr. Tak jako umíte, nebo aspoň doufám, že umíte definovat jeden newton, umíte definovat jeden hertz, tak ode dneška budete umět definovat i jeden joule. Takže jeden joule je práce, kterou vykonáte, pokud účinkem síly jeden newton posunete těleso o jeden metr. Takže ještě jednou, jeden joule je práce, kterou vykonáme vlivem síly 1 newton, posuneme-li těleso o 1 metr. Takže newton krát metr. A tady hned na vás čeká první část domácího úkolu. Zase chtěla bych, abyste ještě rozepsali ten newton a dali joule rozměr v jednotkách pouze základních. Takže budete ještě pokračovat dál. Pokračujeme dál tady. Máme tady vzoreček síla krát dráha. Tenhle ten vztah, který tady máme, platí pouze v jednom případě. A to v případě, že síla a dráha nebo to posunutí jsou rovnoběžné. Tahle ta podmínka je splněna ve dvou situacích. Buď máte podložku a působíte silou tak, že působí síla rovnoběžně s tou podložkou. Takže tohle je jedna podmínka.
A druhá situace, kdy můžete použít tenhle ten jednodušší vztah, je, máte těleso a budete ho zvedat do nějaké výšky. Takže v ten okamžik přemáháte tíhovou sílu, zvedáte těleso a opravdu síla a dráha jsou rovnoběžné. Takže to je pro případ, že síla a dráha jsou rovnoběžné. A pak můžeme použít tenhle ten jednoduchý vztah. Ale ne vždycky je tahle ta podmínka splněna. Takže když síla nebude rovnoběžná, což je případ na podložce, tahnete sáňky třeba. Ta působící síla s podložkou svírá určitý úhel, označme ho alfa. Vy víte, tady jsem to připomněla, že síla je vektorová veličina. A vy umíte vektorové veličiny skládat. Takže víte, že když na těleso působí dvě síly, že je složíte s ohledem na směr. Buď je sečtete, pokud jsou stejného směru, nebo je odečtete, pokud jsou opačného směru, nebo použijete Pythagorovu větu, pokud jsou síly navzájem kolmé. Teď tady uděláme proces opačný. My vlastně máme výslednici a budeme ji rozkládat. Budeme ji rozkládat na dvě navzájem kolmé složky. Jedna složka bude mít směr té podložky, budu ji tady kreslit zatím zeleně čárkovaně, jenom z hlediska směru, a druhý vektor bude kolmý. Takže máme směry, teď doplníme rovnoběžník, abychom získali velikost. A tím pádem tady máme rovnoběžnou složku a tady bude složka kolmá. Takže nemáme tady tu výslednici a máme tady kolmou složku a rovnoběžnou složku. Když se na ten obrázek podíváte a pokud posouváte tělesem samozřejmě směrem doprava, tak ta kolmá složka práci konat nebude. Účinkem téhleté složky nebo síly byste to těleso maximálně zvedli. Takže pro vás tou pracující složkou je ta složka rovnoběžná. Takže my si můžeme napsat, že v našem případě práce bude rovnoběžná síla nebo rovnoběžná složka krát to posunutí, krát ta dráha. A teď, když se na to podíváte, tak my tu rovnoběžnou složku zatím neznáme, nemáme. Máme tuhle tu sílu výslednou. Když se na to podíváte, máte tady pravouhlý trojúhelník, kde znáte přeponu, přilehlou a úhel mezi nimi. Když zapátráte v paměti a zopakujete si rychle geometrické funkce, hlavně sinus, kosinus, tak tušíte, že tady použijete funkci kosinus. Kosinus toho úhlu alfa je poměr přilehlé ku přeponě. V našem případě přilehlá je ta F rovnoběžná a přepona je ta výsledná síla. No a my potřebujeme vyjádřit tu rovnoběžnou složku. Takže F s indexem rovnoběžná je výsledná síla krát kosinus alfa. No a tím si tady dosadíme a dostaneme F krát kosinus alfa krát to posunutí. No a samozřejmě si to uspůsobíme do lepšího tvaru, takže F krát S krát kosinus alfa.
dostáváme druhý vzoreček, který platí pro případ, že působící síla není rovnoběžná s dráhou nebo s tím posunutím. Jednotky samozřejmě i tady jsou džauly. Jenom pro upřesnění nebo pro kontrolu, když se podíváte na ten obrázek, tak řekli jsme, že tahle ta složka práci nekoná. Můžeme si to doložit, proč tu práci nekoná. Když se podíváte, tak jaký úhel ta kolmá složka svírá s podložkou, je to 90 stupňů. Když si načrtneme jenom průběh funkce kosinus, tak vidíte, že kosinus 0 je 1 a kosinus 90 je 0. Takže kdybychom si tady do toho vzorečku dosadili, tak pro případ té kolmé složky nám vyjde nulová práce i matematicky. A tady ten druhý extrém, síla rovnoběžná nebo rovnoběžná složka svírá s podložkou úhel 0 stupňů a kosinus 0 je 1, takže v ten okamžik je ta práce maximální možná. A dostaneme se na ten vzoreček, který jsme si uváděli tady v tom prvním případě, to znamená pro případ rovnoběžné síly s posunutím. No a samozřejmě pokud máte jakýkoliv úhel mezi 0 a 90 stupni, tak ta práce, kterou vykonáte, bude vždycky menší než v tom případě rovnoběžném. Takže to je pro výpočet mechanické práce a ukážem si na užití jeden příklad. Takže máme auto o celkové hmotnosti 6 tun, které se rozjíždí, tedy z klidu, mohli bychom dopsat počáteční rychlost je rovna 0, a rozjíždí se tak, že za 12 sekund získá rychlost 18 km v hodině. A naším úkolem je spočítat, jakou práci při tom rozjezdu vykoná. Když se podíváme na veličiny, tak samozřejmě je potřeba převést na základní jednotky. Takže tuny na kilogramy a rychlost na metry za sekundu. No a jdeme na tu mechanickou práci. Takže řekli jsme, že práce je síla krát dráha. Tady budeme počítat sílu, tak jak jsme zvyklí, hmotnost krát zrychlení a dráhu, protože jsme si řekli, že je to rozjezd, tedy počáteční rychlost rovna nule, takže vzorečkem jedna polovina a krát t na druhou. To jsou všechno vzorečky, které se nám teď tady budou hodit a my ještě potřebujeme spočítat to zrychlení. Takže zase vzpomeňme, je to sice už relativně dávno, ale víte, že zrychlení je změna rychlosti během nějakého časového intervalu. Tady v tom případě z nuly na 5 metrů za sekundu během 12 sekund. Takže vy si to můžete číselně dopočítat a vyjde vám zrychlení v metr sekunda na méně druhou. No a jakmile budete mít tohleto zrychlení, tak jsme schopni, nebo vy jste schopni spočítat sílu, a to nechám v těch 5/12, protože se nám to hezky pokrátí. Tady nám zůstanou 2. Takže 1000 × 5 děleno 2. Zase dopočítáte v newtonech, tady spočítáte dráhu a dosadíte ty hodnoty tady do té
práce, abyste v džaulech spočítali vykonanou práci. Takže to bude druhá část úkolu, který budete mít na tuhle tu první kapitolu mechanickou práci. Takže ještě jednou, když to shrnu, první úkol je rozepsat jeden džaul v základních jednotkách a druhá část úkolu je tady dopočítat číselně tento ukázkový příklad s tím, že si uvědomíte, o jaký jde pohyb a jakým způsobem tu práci budete počítat. Příště začneme energie a ukážem si, jak tenhle ten příklad jde spočítat výrazně snáz a výrazně rychleji. Takže pro dnešek děkuji.